Vážená paní předsedající, vážené paní senátorky, páni senátoři, jenom na úvod bych krátce reagoval na paní kolegyni Pavketovou, protože já myslím, že tady je potřeba říkat věci tak, jak jsou, a nikoliv tak, jak bychom si přáli. A pokud jde o otázku souladu tripartity, a myslím si, že i pan ministr to potvrdí, tak tripartita se shodla v zásadě na úpravě, pokud šlo o úpravu pracovní doby, tam si myslím, že a konta pracovní doby, to tam zařazeno bylo potom poslaneckou iniciativou. A druhá věc, která tam není, to je Kurzarbeit, na které měli zájem jak odbory, tak svazy zaměstnavatelů, tak ten tady není. Všechny ty ostatní věci víceméně vznikly jako politické rozhodnutí ministerstva, byť určitě jaksi pozitivní je možné vnímat, že nebyly předkládány pozměňovací návrhy. Ale na druhé straně, tak jak jsem si ověřil u představitelů odborů, ale i zaměstnavatelů, tak ta shoda na tom, aby Senát odsouhlasil ten návrh tak, jak je, prostě není. A naopak, zvláště pokud šlo o odbory, tak stanovisko bylo jasné zamítnout, protože kvůli tomu jednomu návrhu to není řešitelné. Je škoda, že opět, a je to vlastně už asi zřejmě tradice Ministerstva práce a sociálních věcí v tomto období, se vlastně řeší tady dvě věci. Jedna věc je nález Ústavního soudu, který by měl být samostatným návrhem novely zákoníku práce, a jenom připomínám takzvanou malou novelu zákona o důchodech, kdy vlastně na ní byly navěšeny další věci, takže zatímco samotná novela by po nějaké dohodě mohla projít, tak s tím navěšením těch dalších ideologických a politických věcí nebo politických rozhodnutí prostě nemůže projít. A ono už tady spousta věcí kolem těch návrhů zaznělo, a to, co je potřeba říct obecně, tento návrh vlastně vybočuje z původního záměru zákoníku práce, který měl vlastně stanovovat širší smluvní volnost, čili měnil ten původní princip bývalého zákoníku práce ještě z dob předlistopadových, kdy vlastně povoleno bylo jenom to, co zákon povoloval, což ten nový zákoník říká, je povoleno vše to, co není zakázáno, tak, jak to má být. A to, co si vlastně sociální partneři mezi sebou dohodnou, hlavně v kolektivních smlouvách. Tady už je snaha obcházet kolektivní vyjednávání a kolektivní smlouvy. A uvedu příklad, pokud jde o příplatky za noční směnu, za soboty, za neděle, kde jednoznačně dochází k tomu, že vlastně pozice zaměstnance, která už sama o sobě je slabá, protože zaměstnanec je ekonomicky závislý na svém zaměstnavateli a vždycky bude mít problém, obzvláště pokud se jedná o řadového zaměstnance, pokud to není nějaký špičkový pracovník, který je nepostradatelný a je ojedinělý na pracovním trhu, tak samozřejmě bude pod tlakem, a obzvláště dneska při poměrně vysoké nezaměstnanosti, kdy Ministerstvo práce navíc omezuje programy zaměstnanosti a podpory vzniku nových pracovních míst a aktivní politiky zaměstnanosti, víc rozpočet na příští rok, tak samozřejmě tato drobná opatření do toho vstupují, protože už dneska mají zaměstnanci mnohdy v obchodních řetězcích a podobně problém vůbec, aby dostali nějaké příplatky za soboty, za neděle, za odpolední, za noční. A pokud to nesjednají v kolektivních smlouvách v rámci kolektivních vyjednávání, tak jednotlivec si neprosadí, vážené dámy a pánové, nic. To si řekněme jednoznačně na rovinu, a myslím si, že tohle je zásadní problém, který se tady objevuje. Stejně tak otázka, která už tady byla připomenuta, a to je věc, která se týká nemocenské. Tady se slučují dvě věci dohromady. To je podobně, jako kdybych řekl, když zaměstnanec v hospodě dá svému spoluzaměstnanci nebo mistrovi, lidově řečeno, přes hubu, a za to by měl být propuštěn. To je přece nesmysl. To je občanskoprávní vztah a v zaměstnání vznikají jiné vztahy. Pokud jde o nemocenskou, je to záležitost samozřejmě
v rozporu s tímto a musím říct, že už samo o sobě náprava nálezu ústavního soudu se zapracováním vlastně další úpravy, kde se shodují i právní experti na tom, že je neústavní, tak je zvlášť velmi podivná. A přece Senát nemůže přijat takovýto návrh zákona nebo změny zákona, který na jedné straně sice reaguje na změny ústavy. A myslím, že tak, jak hovořila paní senátorka, pokud to by bylo možné to předělat. My jsme se o to pokusili, například pokud šlo o takzvanou malou důchodovou reformu. Strávili jsme na tom nemálo hodin práce, ale výsledek byl takový, že prostě nakonec sněmovna to stejně prohlasovala i s těma chybama, které v tom zákoně byly a šlo se dál. Problém je, a to je bohužel problém i tady chci říct ve vztahu k návrhu pana senátora Schwarze, že to je sice hezké, ale tu změnu, pokud ji pan senátor předloží jako samostatný návrh novely zákona, tak může počítat s mojí podporou a podporou fakticky celého senátního klubu sociální demokracie, ale nemůžeme jako senátní klub podpořit jednu drobnou změnu nebo vylepšení v zákoně, která by byla určitě pozitivní, za cenu toho, že vlastně bude deklarováno, že vlastně Senát s touto drobnou změnou schválil všechny ty vládní návrhy, které tam jsou. To bychom museli zase vypreparovat vlastně všechny ty věci, které nesouvisí s úpravou nebo s nálezem ústavního soudu a se kterými nesouhlasíme. Všem taková úprava, tak jak máme zkušenosti a tak jak reaguje sněmovna, a já musím říct, že zase sněmovna reaguje jinak, než reagovala v minulosti. Prostě všechno, co Senát vrátí, tak přehlasovává. Takže v původní verzi s chybama, s legislativníma chybama, s ústavními nálezy. A z hlediska toho, že zřejmě tady bude potřeba podat ústavní stížnost, tak samozřejmě myslím si, že Senát jako pojistka ústavní nemůže schválit zákon nebo změnu zákona, kde už dokonce i vládní legislativa říká, že je v rozporu s ústavou. Takže mi nezbývá nic jiného, než v této situaci konstatovat, že je potřeba dát návrh na zamítnutí, ten už tady padl. A možná ještě jedna poznámka opět, zase tady jde ta nit odstupného, protože oproti minulému stavu dneska je situace, když dostane zaměstnanec výpověď, tak jeho odstupné je 3měsíční. S 2měsíční výpovědní dobou, tak jak je to tady koncipováno, tak podle délky zaměstnání, nikoli v délky zaměstnání celkové, ale délky zaměstnání u konkrétního zaměstnavatele, což by mělo být výsostné právo vyjednávání v kolektivních smlouvách, tak vlastně se snižují tyto nároky na 1, 2 a 3 měsíce podle délky zaměstnání u toho konkrétního zaměstnavatele. Samozřejmě pan ministr namítne, je to zpružnění toho systému, zaměstnavatele budou raději zaměstnávat lidi na kratší pracovní poměry a podobně. To, co je možné říct, že by bylo zajímavé, tak je úprava pracovní doby na dobu určitou, ale kromě té úpravy, která určitým způsobem je pozitivní, byť ten problém zcela neřeší, tak chybí sankce, protože i u pracovního poměru na dobu určitou je možné sjednávat zkušební dobu, která navíc se u řídících pracovníků prodlužuje až na půl roku, čili fakticky ti lidi budou bezprizorní, ale pokud jde o top management, tak s tím nemám problém, je to věc smluv a většinou i určité kompenzace finanční, ovšem u běžného mistra ve výrobě, nebo tak je to samozřejmě, ten člověk je prakticky půl roku bezprizorní. Vůbec je to otázka. Druhá věc, že vlastně i z pracovního poměru na dobu určitou, což by měl být kontrakt obou stran na určitou dobu, že člověk bude mít jistotu, že má práci. Ale chybí tady sankce pro zaměstnavatele, například pokud člověku dá výpověď, on sice dostane odstupné, ale je to paradox, že mám pracovní dobu třeba na 3 roky a po roce dostanu výpověď, jako bych měl pracovní dobu na dobu neurčitou a pracovní poměr mi končí. Pak ale bych si myslel, že pokud by to mělo být, tak by bylo dobré, kdyby například tam byla sankce ve výši doplacení vlastně té ušlé mzdy, protože já jsem s tím jako zaměstnanec v rámci toho kontraktu počítal.
A to nikoliv, a to tady ještě nepadlo, a myslím, že je důležité to zdůraznit, protože tady se vrací zase v určitém ustanovení ministerstvo a vláda před rok 89 do dob vlastně dávno minulých. A to je vlastně opatření, že pokud zaměstnanec dostane neprávem výpověď ze zaměstnání a bude se soudit, a bude se soudit dlouho, tak vlastně bude mít nárok jenom na 6 měsíců průměrného toho ušlého výdělku a pak může vlastně na základě návrhu zaměstnavatele a rozhodnutí soudu být ten nárok snížen. Jaký je k tomu důvod? Důvod je jediný, že se opět je snaha zvýhodnit vlastně nezodpovědného, a zdůrazňuji, nezodpovědného zaměstnavatele na úkor zaměstnance, protože to není neoprávněný nárok, ale snahou zaměstnavatelů v mnoha případech je využít své ekonomické síly a vlastně v mnoha věcech, a zvláště pokud je o neoprávněnou výpověď, se soudit. Ten zaměstnanec, který dostal výpověď, tak většinou není na tom finančně zrovna dvakrát, aby mohl po všech těch soudech chodit, aby si mohl platit advokáta a podobně. Pokud není odborově organizovaný, tak si to musí financovat sám, pokud je, tak většinou to samozřejmě platí odbory. Ale proč by měl zaměstnanec, který je v právu, který byl neprávem propuštěn ze zaměstnání, být postižen tím, že dostane odškodné jenom ve výši 6 měsíců a pak se mu bude krátit? To je návrat, a to mě trošku překvapilo, k období předlistopadovému. Sice některé prvky možná ve vládě k tomu směřují, ale já doufám, že pan ministr to vysvětlí, kde tuhle myšlenku, kdo tam propašoval. A je škoda, že pravicové vlády se vracejí osvědčeným mechanismům bývalých komunistických vlád. Ale je to zajímavý pohled a určitě, ale nepatří do občanské společnosti, a jestliže někdo se ke mně postavil neprávem, jestli mě neprávem vyhodil za zaměstnání, tak ať za to platí. Proč mu to máme ulehčovat, pane ministře, a vlastně ministra můžu oslovat přímo, že? Takže proč mu to máme ulehčovat? Takže znovu opakuji, tenhle návrh by byl možná akceptovatelný, pokud by řešil pouze tu otázku ústavního nálezu, pokud by byl v něm obsažený věci, které jsou skutečně dohodnuty v rámci tripartity, ale je nepřijatelný, protože je v některých ustanoveních už sám v těch nových návrzích v rozporu s ústavou, aspoň podle právního názoru mnoha, řekněme, zkušených právníků, a v dalších věcech víceméně omezuje výrazným způsobem práva zaměstnanců a staví je do méně výhodné role ve vztahu k ekonomické závislosti na zaměstnavateli. Proto opakuji svůj návrh, je potřeba tento návrh zamítnout, a pokud jde o návrh pana senátora Schwarze, jsme připraveni podpořit jeho individuální návrh na změnu zákona, protože si myslím, že záchranáři si to zaslouží.